zlogáte operaci Artamar. My už taky ne. My jsme rádi, že tady dneska můžeme pro tady Pavla a Michala zahrát Karozinám. Ještě jednou všechno nejlepší. Děkujem za pozvání a další věc je štěstí. Thank you.
Maskrach. Další výseň Johnny Flash. Je toho týpkovi, co měl rád hazard, prostitutky a drogy. Celý kraťas. Jak o nás. Johnny Flash, další výseň. Právě jsem ztratil jednoho kamaráda z kapely, který mi schodil z pody a... Kamarád, jdem dál. To je čistě kolega. Děkuji moc krát, jsme rádi, že jsme tady, tady super, lidi přišli, je to namáhavý. Další písnička je Road 66. We'll be right back.
řešíme mizery a pokáváme mizery do času. Tak se zase zvrhnu, já se to vím v Mexiku, já bych kafe po Britu, já ten si se testnu, zastanu se všem. Když tady jsou na Kalifornii, a když tam jsou se zavrhnu, tak si to vím, ty čísla jsou jak na věde, když ti angelů se spolu opěná. Děkuju moc krát. Další píseň je o tom, že bychom měli na... Aha, to malý, zdravíme to malý na... Nazdar, brácho! Další píseň Defenestrace je o tom, že bychom se měli sebrat, naběhnout tam a vyházet ty sráče z oken všechny. Oje, jak říká Pája. Pomalinku se blížíme ke konci, ale my jsme hrozně lemplové a máme tři písničky, ještě další. Nemělí, chci s náma jednu dá, ne? Jako na starý, ale dá. Další písni chceme vzdát hold k panu Lemmymu Kilmistrovi. Na to
co si lidi myslíme my. Ty jsi našel, ty jsi na půli ustál. To, co mě zdovědělá, nasáhli mi hendel, co čel. Takou patrdel lidem, a to je na prdo. Na hádě jste, jak mi na to všel. Děkujeme, my jsou hodiny pokory. Další píseň je o gangu z 50. let a jmenuje se Vyšeraští jezdci. V tom gangu byl i náš bubeník. Bojte za komunistů! Vyšeraští jezdci, další píseň. Vydrž. Hej, Temerý neuniformně, týdni jsme spolu hráli. Cože? Já mám špůlky a blbě slyším. Vole, já budu tam celé celé tý prášky, on je bere. To zase byla vačná časy. Jsi naladíme. To nehraje nějak. Nehraje to. Nehraje to, to je piči. Máte rozbitý. Nemáš vybitý na sluchátku? Cítí to takže přátelé, poslední dny, dvě věci do konce. Po nás kapela, Dillermine Cinema, máte se na co těšit, budeme ještě tančit, bude to fajn. Chci něco říct pár. A taky myslím. Důvod. Hraj, ne, piče. Má ještě. Má hodně strun. Jo, nejvá, no. Já to s ním mám vlna, vydáno, vydáno,
se moje postavit. Za to činit tím já. Piráno, piráno, kdo mě uzvěte, mě vyhrá. Děkuji moc krát. Poslední písnička, která se nese... Ne, to je poslední. Další písnička je vzpomínková a je to na počest všem kamarádům, kteří už mezi náma nejsou, příbuzným, kteří mezi náma nejsou. Děkujeme za pozvání a po nás Zelemajn se nemá. Tebelí, ne? Pojď s náma, vole! Dělej, pojď! Pozbuďte tam Malína! Tamhle je čtvrtina naší bývalý kapely. Pojď! Pojď sam do kare, pojď! Don't be a liar. Don't be a liar.
Kluci z Teplic. Teplice, budeme